publikum se ptá. Tu první otázku, jestli vyjednáváte se strategickým partnerem, že po trhu jdou takové řeči, tu si necháme na později, máme ji nachystanou. Jo? Ne, že bychom něco slyšeli, jenom prostě se na to budeme ptát. Teďka tady je nějaký anonymní uživatel. Při velkém obratu máte relativně malý zisk. Předpokládám, že je to záměr a důsledek strategické bitvy o pozici na trhu. Jak dlouho tahle situace může trvat, kdy budete vydělávat pořádně? To je to, co si Kamile trošku říká, že jo? Buď rostu, nebo vydělávám peníze, nebo hledám nějaký kompromis. Takže jestli k tomu můžete říct, jak to časově vidíte? Já to vidím tak, že ve 2014 budeme v zisku, takže už to bude v pohodě. Super. Takže, už to vychází velmi. Takže už to je vlastně. Máte kalendářní rok nebo fiskální rok? Kalendářní. Takže končíte v prosinci. Takže jsme skončili a vychází to dobře, takže už myslím si, že se to podaří otočit i v tom příštím roce. Tak je to opravdu o tom, že si to vlastně máte to pod kontrolou a modulujete to, že jo? Prostě buď to vrazíte zpátky do firmy, do marketingu, do brandu, nebo z toho budete dělat do jinou krávu a to je to, co jsi říkal, že jo? Marketing se nicméně dá vlastně. Pořád, i když v těch černých jsme, ten výsledek za 2014 je určitě, řekl bych, dokonce na to očekávání, že se nám podařilo skvěle. Nicméně stejně ta strategie je prorůstová. Protože ono, kdybych jsme se zamysleli nad tím, už ve 2014, že nechcem tolik růst, tak ty čísla jsou zase někde jinde. Jo, takže je to relativní. Ano, budeme v černých, ale kdybychom si řekli, že tenhle rok nechceme růst, že zůstaneme tak, jak jsme, tak budou ještě výrazně lepší. No ale je to zase jenom o tom, kam chceme jít a ten potenciál toho trošku tak jako trhat, ten share k nám je určitě. Jo, super, děkuju. Teď tady byla otázka Filipa Černého a ta mi zmizela. Kytar.cz, tady. Filipa Černého tady budeme mít příště, jo? Kytar.cz, největší, to si řekneme po přestávce, největší e-shop v Česku s hudebním nástroji s obratem 200 milionů korun. Tak, můžete trochu rozebrat nasazení Heureka widgetů a jejich přínos? Já si myslím, že Filip četl to, co jsem četl já na tom webu www.com, kde vlastně je tam nějaká případová studie, která asi není úplně přesná, o tom, že jste nasazovali Heureka widget na shop ve 4 různých variantách, že jste nedělali jenom AB testing, ale skoro ABCD testing. Takže my to pak máme nachystané jako samostatnou otázku, ale klidně je třeba teďka odpovědět, jo? Můžeme. Rozebrat nasazení Heureka widgetu. Můžeme se o tom určitě pobavit. My jsme samozřejmě přemýšleli, jakým způsobem dát, protože CZCčko ještě nějaký background k tomu, jak CZCčko je postavený. CZCčko vyrostlo na hodně technický cílovce, ITáci, který nás znají, ale ten růst, který dál chceme, tak my na téhle cílovce nejsme schopní růst. Potřebujeme se otevřít obecní cílovce, víc do větší masy a nezná nás. Jo, ať si můžeme říkat cokoliv, tak prostě ta masa nás ještě nezná. Takže ten podnět, proč jsme vůbec začali řešit něco jako Heureka a widget a implementace na stránky, bylo ukázat i těm, kteří nás neznají, že jsme kvalitní e-shop. No a Heureka s tím svým ověřeno zákazníky tady má výborný renomé i mezi tou obecnou cílovkou. Takže byl to jeden z těch impulzů ukázat i té obecní cílovce, nebojte se u nás nakoupit. A k tomu samotnému testování, jak říkáš, testovali jsme 4 varianty, a dělali jsme to s Visual Website Optimizer, který na to napsal případovou studii. A přímě je lehce, jak to říct, no. Nepřesná. Lehce nepřesná, nebo respektive může být malinko zavádějící. Rozhodně to není tak, že bychom o 7,5% zvýšili tržby, no, což tam nějakým headlineu bylo. Ta jedna varianta, která nám vyšla, tak opravdu pomáhá zvyšovat konverzní poměr, ale rozhodně ne v takovýchto mírách. Bylo to na nějakém detailu produktu. Nebyly tam všechny stránky. Jo. Prostě je to, ano, zvyšuje to, podporuje to. V okamžiku, kdy máte kvalitní hodnocení e-shopu, podporuje to prodeje. Ale není to něco, že byste o 10% zvýšili. Takže Heureka widget prostě podporuje důvěryhodnost e-shopu pro ty, který ten shop ještě neznají. Pokud máte dobré hodnocení na Heureka. Pokud máte dobré hodnocení. Pokud 50%, tak schovat rychle. Jo, jsem se chtěl něco zeptat, bylo to hodně dobré, já už jsem to zapomněl. Tak další. Další otázku. Jo, k tomu AB testování, určitě je důležité. Kdo to v CZCčku prostě řeší, tyhle ty hypotézy? Kdo vůbec má na starosti tu vizi? Přidáme tohle, ubereme tohle, změníme barvičky, uděláme totální redesign. Kdo tvoří tu hypotézu? Když tu Heureku dám doleva, tak ten obrat bude větší, nebo když tam skryju tenhle text. No. Vývojový tým, máme tam jak UX specialisty, tak projektoví lidi, kteří přichází s hypotézami. A hodně je to o tom UX specialistovi, který říká, ano, když dáme tohle tlačítko takhle. Ty máte CZCčko nebo Voxy Online? A já bych řekl, že i když je to Voxy Online, tak stejně ten tým je dedikovaný. To je náš tým, který se tomu věnuje. Takže
to, že je to pod hlavičkou Oxy Online, my to tak ani, nebo za sebe tak nevnímám. Prostě to si ho řídíte napřímo. Ano, to je máme takový trend, jo. Tamhle našeho CTO, který tady sedí a vývoj se věnuje. Se vás takže je tam tým, který je za to zodpovědný, přichází. Jasně. Testujeme hodně. Jako, když to srovnám i s Eurékou, která věřím tomu, že už teďka testuje taky, tak když to srovnám ten rok, dva roky zpátky, kdy jsem Eurece byl, tak jsme testovali výrazně míň. Upřímně. Takže já jsem s tím, jakým způsobem k tomu kluci přistupují, jak mají chuť ty věci testovat, tak za mě klobouk dolů. Super. Ještě než Honza najde další otázku, která tam teď naskočila, tak se zeptám, jak jde dohromady úzká specializace versus to, že se potřebujete otevřít jako novým zákazníkům, který vás zatím jako nevnímají nebo nenakupujou, versus jakoby pořád držení toho úzkého sortimentu. Protože asi to nejdivnější, co jsem u vás našla, nebo nejmíň IT, byla SodaStream. Jo? Tak jestli prostě z logiky věci by se nenabízelo, jo, nabídnout nějaký líbivý produkty? A já to možná otočím trošku v otázku. Kupuješ si občas mobilní telefon, nebo koupila jsi tablet v posledních dvou letech, nebo notebook třeba? Zaplať pamu, to všechno řeší firma. Firma, výborně, tak to máš skvěle zařízený. Nicméně i ta obecná cílka samozřejmě chce si koupit ten mobil, chce si koupit tablet, jenom že si koupí stolní počítač. My samozřejmě nemůžeme jít do té úplně nejširší obecní cílovky. I s ohledem na nějaký budget, který máme na marketing, tak kdybychom si řekli, chceme udělat plošný nálet jako Alza, tak to vystřílíme tak rychle, s tak malým zásahem ve finále, že takhle jsme si nemohli dovolit postupovat. Takže v rámci té definice vize, mise, hodnot firmy, tak byla samozřejmě definice cílové skupiny. Kdo je ten náš zákazník? Komu chceme ukazovat a prodávat. Jo, nemůžeme si říct, že kdokoliv. My si můžeme říct, že chceme, a tomu ten web se musí přizpůsobovat, že chceme, aby kdokoliv k nám přišel, byl schopný dokončit nákup. A když jsme z pohledu marketingu, z pohledu cílení, rozplánování investic, tak já si nemůžu dovolit cílit na všechny. Nemůžu si dovolit cílit na mýho tátu. Nemůžu. Nebo na moji babičku. Nejde to. Já, ten rozpočet na to není takhle postavený. Takže to cílení je zaměřený na zákazník, který jsme si definovali. Aby to bylo efektivní. Aby to bylo efektivní, přesně. Super, tak. Děkuji. Přečtu další otázky, jsou tam dvě, jedna se schovala. Můžete prozradit celkovou hodnotu zboží na skladě a průměrnou délku obrátky vašich zásob? Hodnota na skladě, nevím, jestli budete chtít řádat tu obrátkovost, je zajímavá, pokud ji znáte z hlavy, jak rychle otáčíte korunu. Já to z hlavy nedám, ale můžeme i tu... To se dá vypočítat pak, že? No, tak Jitka to chce pozdravit, to řekne. Já nechci střílet od boku. Prosím, tak ono je to hodně o tom cashflow a tak dále. Tak v průměru my se snažíme to mít tu obrátku 3 týdenní, ale je to v nějakém mixu, protože u silně erodujících počítačů a notebooků tam i 14 dní může být správný parametr a u toho příslušenství zase trošku pomalejší. Pak do toho děláte nějaké bulk nákupy nebo akční nákupy, tam se to trošku prodlouží, ale prostě v nějaký té oblasti 19 až 23 se pohybujeme. Děkuju. To si teda osobně myslím neznám. Nemám benchmarking s jinými prodejci podobného zboží, ale že to je hodně rychlá obrátkovost, že je super teda. Znám teď jiné komodity, kde jsem si povídal, kde obrácejí zboží za 3 měsíce, no, což je strašný třeba. A tak na druhou stranu ten sklad v podstatě je nějaký, asi to nebude největší sklad v republice, když to řekneme takhle, vlastně ta jednotka, která tam byla, ta tisícovka, tak je vlastně jenom ten základní sklad, že jo? Víme, že máte ještě ten příruční, takže je to prakticky dvojnásobek, ale neplánujete nějak zásadně rozšířit? Plánujeme letos. Letos chceme vlastně... Takže vyhrála ta skupina, která chce mít ty velké zásoby. To není daný tím, že by vyhrála někdo, ale tím, že chceme dál růst, takže už prostě se do těch stávajících skladů nevejdeme. Je potřeba to nějak vyřešit. Takže další otázka a pak se pustíme do těch našich na papíře. Je možné vyjádřit, jaké procento zákazníků nakupuje společně se zbožím také služby? Takže to je jakýsi... Vidíte v rozšířování nabídky služeb budoucnosti, je to pro CZC pouze doplněk? Já asi nepůjdu do úplného detailu, jaký procento. Ono se samozřejmě záleží tak, jakou komoditu prodáváte. I v tom našem zboží v té specializaci, tak něco jiného dokážete prodat k notebooku, něco jiného dokážete prodat i k tomu mobilu, takže samozřejmě záleží na typu komodity. My tam ty služby jako takový chceme tlačit, je to i rolí toho specialisty. Ten specialista by neměl být o tom, že vám tady dám tu krabici a vemte si to, ale takže přicházíme se službama, ať už je to nějaká
záchrana dát, nebo jsou to i služby typu prodloužená záruka. Jo? To je to, že si koupím produkt a můžu si dát další rok navíc. Takže my rosteme i na základě prodejů služeb, je to i díky vývoji, samozřejmě, který implementuje do procesu nákupu možnosti přidat si prodlouženou záruku, nakoupit si na splátky. Takže to určitě směr, který chceme dál podporovat, dál se v něm zlepšovat. A za mě tam největší potenciál prakticky pro nás jsou ty pobočky. Jo? To ještě je asi něco, co můžeme do budoucna vytěžovat daleko, daleko líp s tím osobním kontaktem. Když se zase podíváte, tak se ten retail má super v tom, že ten zákazník jim přijde a oni ho můžou nějakým způsobem zpracovat. Jo? Když vám sedí u počítače, objednává online, tak jasně, my si můžete říct, mám tam nějakou personalizovanou nabídku, dám tam nějaký pop-up, kterým se ho pokusím nasměřovat k tomu, aby si přikoupil to příslušenství. Ale samozřejmě při tom přímém kontaktu s tím člověkem je to daleko jednodušší.